Vítejte u dnešního videa. Stalo se vám někdy, že jste ve svém jídle našli něco, co tam úplně nepatří? Pokud ano, rozhodně v tom nejste sami. Lidé po celém světě nachází v nejrůznějších potravinách věci, jako například hřebíky, žiletky a mnoho dalšího, na což se právě teď podíváme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Lidský zub. Američanka Sue Calhoun si v roce 2018 se svým manželem vyrazila na výlet do Dallasu, když po cestě zastavili na benzínce pro nějakou tu svačinku. Sue si koupila Coca-Colu a oblíbenou tyčinku Milky Way, ovšem dostala trošičku víc, než za co zaplatila. Když se totiž po chvíli zakousla do tyčinky, ucítila něco tvrdého, ale oříšek to nebyl. Byl to pravý lidský zub, dokonce i s amalgámovou výplní. Žena tak okamžitě kontaktovala společnost Mars Chocolate, která tyčinky Milky Way vyrábí. Obratem jí byl zaslán omluvný dopis a kupóny na další tyčinky Milky Way zdarma. Jestli je po této zkušenosti využila nebo ne, to už se asi bohužel nedozvíme. Čtvrté místo. Žáby. Pokud si nedáte přímo pokrm z žabích stehýnek, žábu ve svém jídle byste pravděpodobně neočekávali. A přeci jen se tak v několika případech už stalo. Například v roce 2010 našel Tim Hoffman žábu v pytlíku mražené zeleniny, který si zakoupil v supermarketu. O rok dříve v americkém Walmartu zase žena koupila mražené zelené fazolky, když při jejich přípravě zjistila, že uvnitř pytlíku se nachází i žába. Žáby byly nečekanou součástí i jiných potravin, jako jsou například těstoviny, plechovka dietní koly nebo čerstvý salát. Třetí místo. Hřebíky. Jedna z nejnebezpečnějších položek dnešního seznamu, která byla objevena v potravinách, pochází z obchodního řetězce Tesco v Anglii. V roce 2008 si Rebecca Shorten dala ohřát mražené jídlo macaroni and cheese a pustila se s chutí do něj. V tu chvíli se zakousla do něčeho tvrdého a bohužel to spolkla. Pak si jídlo důkladně prohlédla a čekalo jí šokující zjištění. V jejím jídle byly dva 2-centimetrové hřebíky a to, co před okamžikem spolkla, byl pravděpodobně třetí hřebík. V nemocnici pomocí rentgenu zdravotníci skutečně potvrdili přítomnost hřebíku v jejich střevech a nedalo se už dělat nic jiného, než počkat, až projde celým trávicím traktem. Tesco v reakci okamžitě odstranilo produkt macaroni and cheese z regálu, ale jsem si jistý, že Rebecca si ho stejně už nikdy nekoupí. Druhé místo. Žiletka. V roce 2016 si Australanka Aubrey Simons zašla se svojí rodinou do restaurace Wendy's, kde si objednala meníčko včetně pití, ukrývající nepříjemné překvapení. Na dně kelímku jedna z dcer našla použitou žiletku a tento facebookový post rázem obletěl celý svět. Podle manažera pobočky žiletku zaměstnanci používali k čištění stolů a místo do odpadkového koše byla vhozena do kelímku, který omylem jiný zaměstnanec vzal a připravil do něj nápoj. Restaurace se za toto pochybení omluvila a převzala plnou odpovědnost. Naštěstí ale vše dopadlo dobře a nikomu se nic nestalo. První místo. Myš. V roce 2009 našel muž jménem Ronald Ball v plechovce svého oblíbeného nápoje Mountain Dew mrtvou myš, načež okamžitě podal žalobu, ve které žádal odškodnění ve výši 75 000 amerických dolarů. Výrobce nápoje se však proti tomuto tvrzení ohradil a dokonce použil svědectví znalce, podle nějž by zákazník nemohl myš v Mountain Dew najít, protože i kdyby v plechovce byla, po 30 dnech by se v nápoji rozpustila. To ale na Mountain Dew také nevrhá úplně dobré světlo. Soudní řízení se nakonec značně protáhlo, kdy po sérii odvolání Ronald Ball žalobu stáhl a spor urovnal mimosoudně. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.